den. Začínají středočeské noviny, které vám opět prozradí, co je nového ve středních Čechách. Dnešním vydání vás provede Veronika Elhotová. Vítejte. Dlouho očekávaný projekt vysokorychlostní železnice mezi Prahou a Kladnem se stanicí na ruzyňském letišti už nabývá konkrétních podob a její realizace se zase o něco přiblížila. O její podobě přišli zástupci správy železnic a středočeského kraje debatovat s občany v Hostivicích, kudy mimo jiné trať povede. Občanům představíme ten projekt, který se teďka blíží do fáze realizace. My v tuhle chvíli soutěžíme zhotovitele stavby a samozřejmě teďka dobíhají ještě klíčová povolení, kde je účast veřejnosti nutná, tak jim chceme představit tento projekt. Nová trať výrazně zrychlí a zmodernizuje propojení mezi středočeským krajem a hlavním městem v daném úseku. Zároveň nabídne klíčové spojení na letiště Václava Havla. Přínos nové trati je zcela bez diskuse pro všechny cestující, kteří budou cestovat z toho směru Kladno, Hostivice, Jeneč, Praha a obráceně, protože ta nová trať nese výrazně vyšší rychlosti, výrazně větší pohodlí a komfort než je současná doprava. No a samozřejmě spolu s tou tratí budou navázané infrastrukturní investice, jako jsou výstava parkovacích domů a parkoviště P+R. Parkovací dům vznikne například i v Hostivicích. Vedle toho vznikne také nová cyklostezka, která bude kopírovat původní těleso dráhy a spojí Kladno, Jeneč, Hostivice a Prahu. Zároveň dojde i k navýšení kapacity trati oproti stávajícímu řešení. Takže to bude mít přínos i proto, že vlastně budeme schopni přepravit mnohem větší počet cestujících do centra Prahy a je tady i spojení s letištěm, které je taky významným přínosem celého toho projektu. Ta dnešní trasa, která trvá mezi půl hodinou až 3/4 hodinou podle toho, jak je doprava, ta se zrychlí někam 20 minutám jízdy. Takže to bude vlastně poloviční doba času, co ty lidi pojedou z domova až do práce. Hlavní výlukové práce na železnici by měl začít už v průběhu příštího roku, nejspíš na podzim. Cestující by se po této trati mohli poprvé svést ideálně na konci roku 2029, kdyby mohl být soubor několika staveb dokončen. Ondřej Švec, Televize Praha. Své múzy tu nacházel Karel Hynek Mácha a snad i Johann Wolfgang Goethe. Není divu, vždyť krajina Kokořínska píše verše básní úplně sama v rytmu 4 ročních období. A ve svých roklinách a skalách ukrývá i spoustu lidských příběhů. Jeden z nich vyprávějí mohutné zdi malebného hradu Kokořína. Je to příběh o člověku, který nelitoval peněz ani námahy, aby svým blížním vrátil to, co dávno odvál čas. Václav Bedřich Špaček koupil panství, Kokořínský panství v roce 1895. Byly to lesy, polnosti, zámek a uprostřed lesa zřícenina. A v roce 1911 se vlastně rozhodl se svým synem Janem, že tu zapomenutou zříceninu uprostřed lesů, že uvede do stavu, jak asi vypadal ten hrad v tom středověku. Záhy po zahájení rekonstrukce hradu Václav Bedřich umírá. Díla se pak ujímá jeho syn Jan Špaček. Stejně jako otec nemá v úmyslu stavět hrad pro sebe, ale pro všechny, kteří ho budou chtít v budoucnu obdivovat, stejně jako okolní krajinu, která nemá sobě rovnou. Už desítky milionů let se tu setkávají výtvory všech přírodních živlů a sil. Geologická historie Kokořínské krajiny sahá až do období svrchní křídy, což je období v historii země zhruba před 95 miliony let, kdy bylo v téhle oblasti mělké moře a v tomhle prostředí vlastně vznikly zdejší pískovce. Později do oblasti proniklo žhavé magma, to bylo v období Třetihor, a z hlubin země se dostaly nahoru čediče a jiné vyvřeliny, které způsobily celou řadu jevů na kontaktu mezi pískovcem a vyvřelinou, které tvoří vlastně taková specifika zdejší krajiny. Hluboké rokle, skalní dutiny a převisy pak lidé obývali už od pravěku. Poskytovali ale nejen obydlí, ale i úkryt před pronásledováním, jako v případě českých bratří, pokračovatelů učení mistra Jana Husa. Mezi jeho velké obdivovatele patřil právě i Jan Špaček, což ovlivnilo i dnešní vzhled hradu.
Poté, co dokončil rekonstrukci starého paláce, nechal postavit palác nový, ačkoliv nebyla k nalezení žádná jeho historická podoba. Potřeboval zázemí a důstojný prostor pro jedno velké umělecké dílo připomínající mistra Jana. Špaček v roce 1901 koupil v Paříži pozůstalost po Václavu Brožíkovi. A v rámci té pozůstalosti, kromě mnoha obrazů, byl i jeden velký obraz, a to byl Hus před koncilem Kostnickým. A Jan se rozhodl ten obraz vystavit na hradě, takže vlastně postavil ten nový palác, tu místnost, která se jmenuje Husova síň, té místnosti ten obraz, který měl 4,5x6 metrů, myslím, tak byl vystaven. Šlo o první obraz Kostnického koncilu, který Brožík namaloval. Druhý, upravený, je dnes v Brožíkově sále v pražské staroměstské radnici. Když potomci Jana Špačka v roce 2006 hrad restituovali, už obraz nebyli schopni dohledat. Ale o vřelém vztahu k našemu národnímu mučedníkovi nemusíme v expozici nového paláce pochybovat. Najdeme tu i popel z Kostnické hranice. Dnes se o hrad starají potomci rodu Špačků a stejně jako jejich předchůdci ho nechtějí jen pro sebe. Dopřávají výletníkům od dubna do listopadu zajímavé prohlídkové okruhy a ani v čase předvánočním není hrad nepřístupný. Jen se na prohlídce musíte domluvit se správou hradu. Věra Dušková, Televize Praha. Od roku 1972 funguje ve Středočeské Kouřimi unikátní muzeum lidových staveb, které návštěvníkům přibližuje život a zvyky našich předků na vesnici v průběhu 17. a 19. století. Vzniklo pod křídly regionálního muzea v Kolíně jako záchranný skanzen pro objekty lidové architektury, kterým hrozilo zatopení při budování přehradní nádrže Švihov. Ta koncepce toho muzea se záhy po otevření v roce 1976 změnila a ta sběrná oblast byla rozšířena na území celé České republiky, takže jak na Čechy, tak na Moravu. Z tohoto záměru se teda záhy ustoupilo, protože se ukázalo jako nereálný, nejen kvůli omezené kapacitě tady toho areálu, ale taky kvůli architektonickým rozdílům těch přenesených objektů. Kouřimský areál původně sloužil jako třešňový sad. Po restitucích po roce 1989 byly ale pozemky navráceny původnímu majiteli a spor trval až do roku 2012, kdy došlo zároveň ke změně koncepce muzea. Postupně by ve skanzenu mělo vzniknout Muzeum České vesnice, kde se budou prezentovat nejenom památky lidové architektury, ale také život českého obyvatelstva na venkově od raného novověku do počátku 20. století, včetně sociálních a regionálních specifik. Většina objektů muzea lidových staveb jsou přenesené a znovu postavené originály. Návštěvníci díky tomu mají možnost prohlédnout si různé regionální odlišnosti. Takovým největším unikátem je mohutná roubená stodola z Durdic u Votic z Benešovska, která sem byla přenesená jako první v roce 1970. Jedná se o typ takzvané dnes už poměrně vzácné polygonální stodoly. Ta naše tady ve skanzenu je z roku 1648 a je tak vlastně nejstarší památkou tohoto typu, která se dochovala na území České republiky. Ve skanzenu se nachází i honosný dům z Jílového poblíž Děčína, který představuje typického zástupce architektury pro tuto oblast a jsou v něm zastoupeny jak zděné, roubené, tak i hrázděné typy konstrukce. Obývalo ho rozsáhlejší, početnější rodina a obsahuje přízemí světnici a světničku a velkou světnici pro návštěvy v patře. Dále samozřejmě měl nějakou komoru a velkou hospodářskou část, kde se po jistý čas jeho existence mohla nacházet zřejmě i dílna. Ta zřejmě sloužila ke tkalcovství, protože lidé z pohraničí se často živili řemesly. Tento dům byl do muzea přenesen koncem 80. let minulého století a šlo o poslední objekt před rokem 1989 a následnými restitucemi, které na dlouhou dobu 20 let zastavily dostavbu skanzenu. Té by ale teď už nic bránit nemělo a díky tomu postupně vznikne hned 7 různě velkých objektů. Vznikne například kostel s malou márnicí a se zvonicí. Dalšími stavbami plánovanými je dům z Křivoklátu, takzvaná Hlabovna, to byl dům vrchnosteckého správce, tedy jeho obydlí. Dále sypka z Martinic, která by měla doplnit tu
Durnickou stodolu a pak ještě dům ze Starostína, opět ze severních Čech. V Muzeu lidových staveb v Kouřimi se celý rok něco děje, a to díky řadě národopisných programů. Ondřej Švec, Televize Praha. Desetiminutovka vyhrazená pro střední Čechy dospěla ke svému konci. Já vám děkuji za pozornost a za týden opět na viděnou.